Tak jo. Takže demontáž druhého stupně Apollo. Vezmeme do ruky, povolíme membránu. Takže sundáme okroužek, velký kryt, krytku a membránu. V podstatě tady máme teda celé těleso. Otočíme 18 klíč, povolíme si šroubení, šroub, plastovou krytku, můžeme vytlačit. No, vypadne nám O-ring, který je zde pod tím. Při montáži si ukážeme. V podstatě zasuneme, sklopíme od sprchy. Máme demontovaný hlavní těleso. To odložíme. Další z částí je tady O-ring, který se vysune. Pokládáme. Tak, další plastovou částí je, kterou demontujeme, zase se vysune jenom. Takže další operací je otočit si a vypadne nám tyčka tadyhle z díry a můžeme pomalu vytočit. Ještě předvedu, ta tyčka v podstatě zajišťuje toto šroubení přes tu dírku, aby se nemohlo ztratit. Jo? Při montáži je potřeba ji dát zpátky a když už mám šroub v ruce, odstraním O-ring jeden, který se mění ze šroubku. Tak. Tady teda nám z toho vypadlo pružina, která tlačí na sedlo. A teď nastává důležitá operace. To znamená, tadyhle se vyndá ovládání sprchy z dírek a vypadne sedílko s tyčkou a dva O-ringy. Takže O-ringy demontujeme. A odstraníme i sedílko. Tak. Poslední věcí nám zůstal O-ring na tělese. Takže to je v podstatě kompletní demontáž tělesa. Je jednodušší použít šroubovák. Tak. Takže demontáž kryty nádechových ventilů. V podstatě z pohledu z pravé strany zatlačíme šroubovákem, odmáčkneme a vysuneme směrem doleva na větší západku. Tady je jedna západka, tady je menší strana, která se odmáčkne. Tak. A poslední věcí vytáhnout nádechový ventilek. Tak. To je kompletní rozborka.